Čaute lidi, vítám vás u dalšího nového videa, kdy už je poslední den května a my to zakončíme reakcí na další videoklip. Ano, jak už jsem řekl, je konec května 31.5.2018 a my tohle zakončíme zase s reakcí, jak jinak to bych nebyl já. A.K.A. Křivej zub, A.K.A. Buchví, co? Já to mám piči, víš, ale prostě o tohle to tady nejde. Jako vím, že se čumíš na můj ksicht, to jinak prostě. My jsi asi toto video neviděl, že jo? Ale o to tady právě jsme. A jsme tady od songy, která je od Kontra K. A.K.A. Ausor Kontrole. Fit Gzos. Set Dich. Takže nebudeme to nějak prodlužovat, víš, jak je konec května. Musím to prostě rychle sestříhat, takže jdeme na to. Začínáme trošku dob. Jo. A pojď. Pozor. Ojojoj, viděli jste to, borci? Viděli jste to? Prostě oni jedou tunelem. V tunelu zastavej, v tunelu si vystoupej, řídí to jiný lidi, jo, a teď tam natáčí videoklip a zbržují celý provoz. Pohoda, ne? Wow. A pojď. Cápeček mi přijde trošku nasranej, nevím čím to je, ale asi bude nasranej, protože je konec května, víš jak, a my to musíme ukončit. Pozor na ty psy, nikdy nevíš, co ti udělaj. Pojď! To se nedá. Zás brzděj provoz. Ale ty pičo, hochu toho cápka. Jako uctívám, že to v tom vůbec vydržel natáčet videoklip. Já se s toho mám vtipnu. A je to tady. Je tady gzz, a když je tady gzz, tak se na to musíme připravit. Bude mi vypadat jak pirát. Gzz po piči, prostě vždycky po piči gzz. Gzz fakt, že jo. Gzz. Kotejna! Yeah! Ojojoj, trošku gangsta rapa oproti minulý reakci, ale to nevadí, prostě furt pojedeme dál. Ty vole, jak už tam trouby, prostě nervní ty vole, já chci jít do práce, nebo já chci jít domů, prostě všichni tam troubí ty vole, oni to mají piči, prostě se tam natáčíš videoklipy, co auta, po piči. Wow. Cejpeček trošku zaflexil s těma bodkama, asi bych řekl, no, ale to je věc názoru, víš, jak to je.
Ty vole. Čo to bylo? Bomba, kontra K, bomba, bomba. Wo, pojď. Ty vole, Songa. Pojď. Furt tam troubej a já tyko nevím, jestli se potím z té songy nebo z toho vedra, ale... Ne policajti. Wow, tak to vychytali, on řekne backflip a on udělá backflip. Neuvěřitelné. Tak to tady hodně dlouho nebylo. Breakdance ve videoklipu. Jsme ještě na hlavní silnici, pohoda, ne? Ty vole. Oni se tam ty cápci prostě takhle vyskládají do kolečka. Na silnici, jo, říkám ještě k tomu, na silnici, pochop to. Se vyskládají do kolečka. A ten cápeček uprostřed toho kolečka tam breakuje. Dobrý, no. To jsme neviděli snad ani v New Yorku. Gzes to tam rozjížděl, tyhle. Pojď. Nasraný lidi. Nemůžu ho projet, tyhle, prostě. Nasraný lidi, no. Chceš nasrat lidi? Postav kolečko. Doprostřed teď někdo breakuje na hlavní silnici a máš mu to postráno. Jako povedený videoklip, docela tam nasírali trošku lidi. Mohli jste vidět proč? Já už to nevím. Cejpeček AK v šátku. Ty vole, úplně jsem byl z toho piči, měl jsem to na sobě ani ne půl minuty. Gzz, klasika. Jesus, zajebal. Kontra K, dobrá songa, dobře vymyšlený. Videoklip, dobře udělaný. Pecka, ceníme takovou tvorbu. Jen tak dávoši, to nemusí promíhat dále. Takže pokud se ti toto video líbilo, tento videoklip, tak víš jak to je. Zanech like and dosos. Můžeš to sdílet. A můžeš mi dát odběr. A u dalších reakcí, vlogů, či buchví čeho, se můžeme vidět příště. Páčko!